hardcore. Obydva. Jaký ti po dnešní akci, ty vole. Co? Já už tady dojdu, ty vole. Já už to pro nějak dojdu. Už tady 2 hodiny spíš, ty krete. Tady náš Borec obydva, ty vole. Ty vole, to je burák, prostě, ty vole. Teď se 2 hodiny vyspal na louce. Teď cucal ve sviněma, ty vole. Obydva je úplně na druhou stranu, ty vole. Bydlíme úplně někde jinde, ty vole. Obydva, ty vole. Jdeš blbě, ty vole. Ty blbě, ty vole. Takhle jdeš do Brna, ty vole. Hej, vole! Král! Co jsem to udělal, ty vole? Opico! Jdeš blbě, ty vole! Ještě tam máme 4 pivka, ty vole! Kreténe, jdeš blbě, vole, já tam pro tebe nepůjdu. Opico, idiote. Ty krávo, to je moc, ty ty vole, opico, kreténe. Dělej, vole, ty idiote. Hej, opico. Jdeš úplně jinam, ty vole. Jdeš do Afriky, ty kreténe, ty vole. Ty vole, opico, já nepůjdu takovou dálku, ty vole. Hej, vole, zastav se, ty kreténe. Hej, vole, opico. Jdeš blbě, ty kreténe. Bydlíme úplně jinde, ty vole. Výborně, vole. Se chtí nám něco, ty vole. No. Opravdu. Asi nerozdechám, ty vole. Ale máš burák, bobica. To asi 8 piv, ty vole. Po 8 pivech je totálně našel, ty vole. Opice jdeš blbě, vole. Tamhle bydlíme, kreténe bydlíme. Ty vole. Ty jdeš už asi půl hodiny úplně jinam, ty vole. Ty vole. To jsou keci. Ty vole, jsem nečekal, že ti zruší 8 piv, ty vole, myslím, že basa bude málo, ty vole. Ty vole, koukám, že to bylo až vole, ještě nám zbylo, ještě, tam máme pro každýho 2, ty vole. Nechceš, ještě. Ty vole. Vypadáš jak zničeně, opico. Nebyla najde, vole. Tamhle to obejdeš, ale budu stejně blbě, ty. Ty krát. Dělej tam. Výborně, vole, jo, vole. Jo. Tak fajn, taky dělej, tamhle tu, ty idiot. Ty vole. Teď má tu mokrou prdelku. Musím to tam vyvážit, protože jdeš tou nejhorší cestou. Ty vole, opico, ty idiot. Dělej pojď, ty vole. Čím horší cesta, tím lepší koukám, ty vole. Fakt, vole. Dělej, vole. Já musím za asi hodinu a půl musím do práce, ty vole, do Český národní banky, se mě úplně navět. Musíme vrátit tu basu, ty vole. Dělej, ty krede. No a tebe, vole. Co, na mě, vole, sedu na tebe, vole. Co se mi chcát, pochčiju tě, vole. Chtěl tu držku, vole, a jsem mě.
pochtího, ty rozvěď držíku, to bude fajn, tyjo. Budem si kvit, tyjo. Začínám chcát, kam. To ti říkám. Já si budu držku, vole, dělám čuráka, utrhu ti ho, vole. A co, vole, co na tom, vole? Já na tom, vole, tělo takhle. Já,